Technická správa komunikací provádí zatěžovací zkoušky mostu Legií. Toto měření, nebo respektive kompletní diagnostika, a toto je třetí etapa celkové diagnostiky mostu, ta je jednou z podmínek k tomu, aby jsme mohli připravit projektovou dokumentaci na celkovou rekonstrukci, kterou plánujeme zhruba po roce 2020. Zjistíme, jestli ta konstrukce vykazuje nějaký výkyvy od toho, co by bylo předpokládáno. Je to velmi důležitý údaj, který je velmi cenný pro ty následné projektanty, kteří budou připravovat tu rekonstrukci toho mostu. Tato kompletní diagnostika je i z důvodu toho, že most je památkově chráněn a potřebujeme kompletně znát nejenom stav toho mostu jako takový, ale i typy materiálů a tak to, co bude použito potom následně v rekonstrukci. Zatěžovací zkoušky se provádí pomocí 30-tunových nákladních vozů. Pod mostem jsou umístěny snímače. Ty zaznamenávají reakci mostu na zatížení. Zároveň se na mostě vrtají hloubkové sondy. Na výsledky, jak na tom most doopravdy je, si ale budeme muset počkat. První předběžné výsledky by mohly být do několika měsíců, ale to jsou opravdu předběžné výsledky. Protože ta diagnostika je komplexní, tak tato zpráva bude odevzdána zhruba v polovině příštího roku. A podle ní tam bude i návrh na podobu rekonstrukce nebo na to, z jaké části mostu a jakým způsobem by mohly být rekonstruovány, a pak začne projektová příprava. Kromě diagnostiky mostu Legií se v současnosti provádí i diagnostika Hlávkova mostu, který je také ve špatném stavu. Lukáš Kubat, Televize Praha.